Ahoj, my vás vítáme u dalšího videa, bude to takové netradiční video, máme tady jenom dopolední procházku a chceme vám ukázat novou rozhlednu v Tučíně. Nachází se tady a byla otevřena na začátku listopadu nebo okolo 11. listopadu a my se teď procházku na ní jdeme podívat, tak pojďte s námi. Tak, Honzík by vám chtěl říct, co tady v okolí vidí. Sníh. A první zážitky ze sněhu. Honzík si užívá sněhu. Má z toho radost. Kdo to po mně střílí? Kde jsi? Ty jeden. Ty jsi ale darebák. Tak my už stoupáme krsledně. Jak jsme slibovali, že vás vezmeme sebou. Tak jsme téměř na vrcholu, tak se pojďte podívat jednak na novou rozhlednu a také na záběry. My budeme házet sníh na rozhlednu. Jo, my nebo ty? My. My, já ne. Co říkáš, Honzi? A co je rampouch? Víš, co je rampouch? Jo. A co to je? A jaká voda? Ledová. Správně. Tak my už se nacházíme u rozhledny. Rozhledny v Tučíně, která je postavena v římském stylu. A má asi 11 metrů. Jsou odsaď krásné výhledy na celé okolí. Je celá z kamene a z betonu a myslím, že jako stojí za návštěvu. Tak my se jdeme podívat nahoru a uděláme vám pár záběrů z vrchu. Hostýnek, Kelčský Javorník, hranice. Co tam je? Hostýnek. No. Ještě pár informací rozhledně. 301 metrů nad mořem. Nějaký návštěvní provozní doba. Takže takhle vypadá.
nová rozhledna v Tučíně. Tak my už jdeme z rozhledny. Celá fučí, že? Celá fučí. Jak se ti líbila, taťko? Perfektní. Byla překvapila. Pěkně to bylo. Takový hodně zjevených prvků tam je. To mám rád. Akorát tam jsou docela strmý schody s dětma. No, tak. Ale dá se to zvládnout. A Honzík, co bych chtěl říct? Šlapej, to je bacha na hovínka. Šlape ve sněhu, tak my už jdeme směrem k autu a jedeme na obídek. Co říkáš, Tony? Že můj dětek musíš. Jo, jo. Jseš na koníkový? Jo. Ano, Honzí, povídej. Mami, tady je sníh. Je tady sníh. Tak, my se tady tím záběrem s váma loučíme. Děkujeme, že jste šli s náma na rozhlednu. Doufám, že se vám líbila. Je to takový krátký malý výlet. A to bude asi za nás vše. Mějte se fajn. Čau.